Oddíl stolního tenisu TTC Medovinka Hlinsko uspořádal v neděli 17. ledna první ze seriálu tří turnajů pod názvem Hlinecký bodovák. Turnaj byl jako obvykle po organizační stránce perfektně připraven a řídila ho tentokrát trojice Rybenský, Pospíšil, Klinecký. Celkem bylo odehráno 72 zápasů a turnaj trval 4 hodiny. V kategorii starších žáků mezi 8 účastníky zvítězil Šimon Novotný, hrající za Medovinku, před druhou Lucí Janáčkovou ze Žďáru a třetí Marií Vaškovou a čtvrtým Davidem Žampachem, oběma z Hlinska. Mezi 10 mladších žáků vyhrál opět domácí hráč Jaroslav Pospíšil. Druhý skončil Martin Kadaník z Josefova, třetí Adam Roušar z Chrudimi a čtvrtý Richard Wagner z Hradce Králové. V kategorii nejmladších žáků změřilo síly rovněž 10 hráčů. Vyhrál Dan Volmein ze Starého Máteřova, před druhým Patrikem Jonešem z Josefova a třetím Krištofem Břízou a čtvrtým Vojtou Výškem, oběma z Hlinecké Medovinky. Sponzorské ceny všem účastníkům předal Miroslav Klinecký a na závěr pozval všechny na druhý turnaj, který se uskuteční 7. února s prezentací do 8.15.